Krásný dobrý večer, přátelé. Neděle večer a stream s hostem. No, já už se dlouhou dobu těším, protože už jsme byli domluveni, že nějakých 14 dnů. Pan Radim Pařík, dobrý večer. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Vy jste vyjednavač. Jo? Dokonce někde čtu, že jste mezinárodní vyjednavač. A teď různě tam máte všelijaké ty přívlastky, třeba na Wikipedii. A já řeknu, pane Paříku, že vy jste přišel na poslední chvíli, to není výčitka, to je konstatování, protože jste byl hovořit v České televizi. Přesně tak, přišel jsem... Taky bavíte s každým, ale... Přišel jsem na poslední chvíli a my jsme byli domluveni, že přijdu 15 minut předem a já jsem dorazil asi 2 minuty před začátkem vysílání. A proč jste byl v České televizi? Oni mě pozvali a dneska jsme rozebírali právě tu akci v Rusku, kterou tam prováděli Wagnerovci a jak to vlastně mohlo vzniknout, kdo tam s kým vyjednává, jak to pravděpodobně dopadne. No to mi řekněte, protože to sleduju včera, dneska... To byl takový převrat na pár minut, ne? No, ona je otázka vlastně, jak to celý vzniklo. A my když se podíváme na ty vlastně jako marginální zprávy, které nám nikdo moc neukazuje, tak zjistíme, že třeba už ve Spojených státech včera proběhlo, že americká vláda oddálila sankce proti Wagnerovcům. Jinými slovy, ono tam šlo vlastně o majetek. A teď je otázka, kdo jakým způsobem to celé připravil. My máme na jedné straně situaci, kdy Wagnerovci postupují na Moskvu a jsou 200 km od Moskvy, nikdo je nezastaví. Přitom, kdyby rozestavili baterie na ty silnice, tak je rozstřílejí. To prostě jako nebylo nic složitého, oni se nějak jako významně nekryli. Na druhou stranu máme zprávy o tom, že Vladimír Putin má údajně utíkat z Moskvy a že odletělo jeho vládní letadlo. Což si umím těžce představit, protože když se podíváme vlastně na ruskou mentalitu a na to, jakým způsobem Vladimír Putin řídí Rusko, tak úprk určitě jako není kategorie pohybů, které on by chtěl dělat. No a pak tam máme Lukašenka, který najednou jako zvedne telefon, hned se dovolá tomu Prigožinovi a během několika málo minut se s ním dohodne, že vlastně by bylo dobré, kdyby se přestěhoval do Běloruska. A do toho musí být nějakou beztrestnost. A jako celý je to vlastně podezřelý a nejzajímavější situace je vlastně, že Spojené státy americké informovaly spojence svoje už ve středu, že tahle akce proběhne. Takže všechno to politické překvapení, které se odehrávalo v rámci NATO, a podívám se třeba na české politiky, tak bylo jenom divadlo do kamery a všechny ty věci už byly dopředu připraveny. Jak to nakonec dopadne, uvidíme, protože vlastně my to máme tak jako lidi, že po 21 dnech od nějaké události zapomínáme na její detaily a vlastně tak jako vymizí. Je to takový psychologický moment. Po 21 dnech. Naše tělo se takhle vyrovná s krizí, se špatnými zprávami. Prostě je to 21 dní. No a pokud by někdo neměl v úmyslu dodržet to slovo, které dali tomu Prigožinovi, a ať už je to kdokoliv, ať to budou Spojený státy, Vladimír Putin nebo Lukašenko, tak 22. den prostě zmizí a my už si na něho vlastně ani nespomeneme. V každém případě v téhle situaci jako vyhrála spousta lidí. Vyhrál Vladimír Putin na jedné straně, protože teď může působit jako hrdina v Rusku. Vyhrál Lukašenko, protože může prezentovat, že zařídil super věc a že si vlastně zasloužil ty jaderné odpalovací rampy u sebe. Ale samozřejmě i vyhrála Severoatlantická aliance, protože se zvenčí daří destabilizovat ruskou armádu a vlastně to, co se celý pohybuje kolem Ukrajiny. Všichni vyhráli. Je to zajímavý, ale v téhle situaci všichni vyhráli. No prosím vás, teď z toho vašeho pohledu, toho vyjednavače, řekněte mi, je vůbec možné fyzicky, aby to včera bylo vyjednané tak strašně rychle? Pokud by to bylo tak, jak nám to řekli, no. Tak vlastně bychom museli Lukašenka okamžitě nominovat na 2 Nobelovy ceny. To by byla Nobelova cena za rychlost vyjednávání ve velmi komplikovaných případech. A ta druhá Nobelova cena by byla Nobelova cena míru, protože vlastně zabránil možné občanské válce v Rusku. No a vlastně tyhle ty věci, já si neumím představit, že prostě zvedl telefon a za 30 vteřin byly domluveny. A celé... Takže museli by domluvit dopředu. No, anebo o tom mluvili už dlouho vlastně a byla to jakási demonstrace, protože ten Prigožin vlastně, když se na něho podíváme, ten člověk je válečník, on se ničeho nebojí, trestá svoje vojáky za neposlušnost smrtí okamžitou, udržuje tvrdou disciplínu a současně, ale je to businessman. To jako bez debaty, že on jako vlastnil restaurace, říkalo se mu Putinův osobní kuchař. On má rád peníze, má velký majetek, samozřejmě z těch všech nasazení, která prováděl pro Ruskou federaci někde v Africe, tak mu za to platili. No a
jemu vlastně primárně určitě šlo o to, aby ten svůj majetek nějakým způsobem zachoval, protože my samozřejmě víme, a víme to už od pátku, že šéf ruské FSB vlastně ho neměl rád, šel po něm a připravovalo se to, že mu ten majetek zabaví. A teď, když se na to podíváme, tak ano, asi nějaká část symbolicky propadne, ale na druhou stranu ten Prigožin získal hodně, protože oni ho nechají na pokoji, majetek mu taky nechají, jeho rodinu taky nechají na pokoji a současně Spojené státy americké oddálili sankce vůči němu. Takže vy vlastně, vaše teorie je taková, že to bylo divadlo, které se zejména hodilo tomu Prigožinovi, protože udělal jakoby gesto, byť se potom stáhnul. Ale jedna věc není jasná, proč bylo Rusko? Když se udobřili, proč to je Rusko? No, protože vlastně Vladimír Putin nemůže mít zájem na tom, a teď připusťme alternativu, že Prigožin se domluvil se všema. Že se domluvil s Vladimírem Putinem, že se domluvil i se Spojenými státy, protože z jakého důvodu by mu jinak vlastně jako pozastavili ty sankce, a že se domluvil i s Lukašenkem. A takového člověka prostě nechcete mít blízko a současně potřebujete mít jeho armádu pod kontrolou. A když se podíváme na výroky mluvčího Kremlu dneska, tak on říkal, že ti vojáci Prigožinovi přejdou pod ministerstvo obrany Ruské federace a budou tam podepisovat smlouvy, ti, kteří budou mít zájem, a ten zájem se dá očekávat, protože když nebudou mít svého vůdce, tak to jsou lidi, kteří nějaké vedení potřebují a vlastně kvůli tomu, kromě toho, že třeba i rádi bojují a možná mají i nějaké svoje vlastní ideály, kterým nemusíme rozumět, tak ty lidi potřebují nějakého vůdce, potřebují vedení a to jim určitě ruská armáda bude moct poskytnout. Myslíte si, pane Paříku, že někde na pozadí probíhá třeba po celou dobu toho konfliktu nebo nějakou dobu už vyjednávání mezi Ruskem a Ukrajinou nebo mezi Ruskem a řekněme Amerikou? Tak ono to má několik rovin, tady to vyjednávání. Samozřejmě, když se podíváme na začátek toho konfliktu, tak tam probíhala ta vyjednávání a každá z těch stran tam přicházela tak, aby vypadaly správně v těch televizních kamerách. To znamená, na jedné straně byli představitelé Ruské federace, kteří chodili jako seriózní biznesmeni, manažeři a politici, měli obleky, kravaty. Na druhé straně seděli Ukrajinci, kteří měli na sobě vlastně válečné oděvy, měli maskáče a všechny tyhle ty věci. A to všechno potom přestalo, protože ve válce, když už jste takhle daleko v konfliktu, tak vy můžete vlastně začít vyjednávat až ve chvíli, kdy si jedna ze stran uvědomí, že nemůže vyhrát. Teprve tehdy jsou ochotní jít k vyjednávacímu stolu a vyjednávat. Jak to? Protože vy, když si budete myslet například při soudním sporu, a to je taky válka, to je jenom právní válka, když si budete myslet, že můžete vyhrát a že všechny karty jsou na vaší straně nebo máte víc trumfu, tak z jakého důvodu byste se snažil dohodnout s někým, koho vlastně nemáte rád? A protože na jedné straně... Kompromis. Ke kompromisu na konci určitě ještě dojde a kompromis je vždycky nejhorší možné řešení. Fakt, jo. No. A na jedné straně máte teda Ruskou federaci Vladimíra Putina, který je přesvědčený o tom, že vyhraje. Ale nejenom to. On i kdyby o tom už dneska přesvědčený nebyl, tak on si nemůže dovolit prohrát, protože to by byl jeho konec v Ruské federaci. Na druhé straně máme prezidenta Zelenského, který má podporu Evropské unie, má podporu NATO, dostává zbraně a on věří tomu, že vyhraje. On tomu věří a vlastně v tom konfliktu dál se trvává, aby, protože je přesvědčený o tom, že se mu dříve nebo později podaří Rusy vytlačit. No a potom máme další hráče, jako je třeba Čína, kterou my jako mezinárodní komunita vyjednavačů jsme vytýkali v tomhle konfliktu diplomatům, že nezatáhli Čínu včas do toho konfliktu jako mediátora. Protože Čína má svoje zájmy po celém světě a jsou rovnoměrně rozložené. Obchoduje velmi dobře s Evropou, obchoduje velmi dobře s Ruskem. A mediátor neboli ten, kdo by to mohl nějakým způsobem vyjednat. Zprostředkovat. Jako vlastně neutrální platforma. To by paní Černochová nechtěla? Tak paní Černochová si myslím, že úplně naštěstí nám neřídí na to, že my máme tady v České republice a paní Černochová na to bude mít, když už, tak možná jako částečný mandát od české vlády k tomu, aby něco řekla nebo neřekla. Já řeknu, že u vás je povoleno kouřit. U mě ano. A je to nervák, tak já musím tady s váma. No povídejte. Takže máme Čínu, která má nějaké zájmy, ale Čína dneska z pozice, kdy dostává levné ruské suroviny, současně si testuje, jak by to vypadalo, jak bude svět reagovat na konflikt na Tajvanu, tak v každém případě jí momentálně ten stav jednoznačně vyhovuje.
Pak máme Spojené státy americké a když se na ně podíváme, tak vlastně zaprvé je to pro ně daleko. Často oni vůbec neví, jako kde ty země leží, Američani, ale stejně jako o tom nemůžeme vyčítat, že my taky neznáme, neumíme vyjmenovat všechny americké státy a ukázat na mapě, kde leží. Vy tam jezdíte, ale jako my normální smrtelníci to prostě nezvládneme. No a Spojené státy americké vlastně na to koukají ze svého geopolitického a geoekonomického pohledu, tak aby jim to vyhovovalo. A oni potřebují samozřejmě jako spojence tady v Evropě, ale současně potřebují odvrátit pozornost od svých vnitřních problémů, současně potřebují obnovit svůj zbrojní arzenál, takže ono je jako vlastně dobrý, když pošlete nějaké zbraně někam na Ukrajinu, můžete si to znovu obnovit. A současně jim to vyhovuje, protože ta válka je prostě vyčerpává a vyčerpává jejich dva ekonomické rivaly. A to na jedné straně je Ruská federace samozřejmě a Spojené státy si nepřejí silné Rusko. A na druhé straně je to i samozřejmě Evropská unie, protože nás tím, že potom nám rostou ceny energie a my pak musíme nakupovat suroviny třeba ze Spojených států, které se sem dováží lodí, tak je to ekonomicky výhodná věc i pro Spojené státy. A vzhledem k tomu, že vlastně nikdo nevidí důvod, proč by ta věc měla skončit, celý ten konflikt, tak z tohoto důvodu ta válka prostě ještě bude dlouhá a bude úmorná a hrozí, že se nám z toho stane izraelsko-palestinský konflikt, že to bude jako nekonečný příběh, protože to nikdo nebude chtít opustit. No. Jsem nepotěšil teď. No ne, tak... Vy se tváříte smutně strašně. Ne. A já zrovna dneska, no tak jsem asi smutný, ale nebo smutný neunavený nějak. Ale já přemýšlím, jestli vy to říkáte velmi rychle a já, protože jsem starý člověk, tak si to musím chvilku nechat urovnat. Ale ta původní otázka byla, jestli se pořád vyjednává, jestli oni jsou ve spojení. Protože my slyšíme různě jako zprávičky, které říkají jasně, že jsou ve spojení. Jo, když tam jel z Ameriky, nebo kdo tam byl teď, že se domluvili, že nebudou lítat rakety, ty dvě strany. Neboli přes koho se to domluvá? Kdo s kým vyjednává? Tak oni mají nějakého ruského paříka a amerického? Mají. A ono se vyjednává vlastně pořád. Úplně první dohodu, kterou... Kde sedí ti lidi? Kde volají si nebo oni na se... Skypeu nebo... No, málo kdo to ví, ale například ve Švýcarsku probíhají tyto platformy. Existuje dokonce hlavní vyjednávač švýcarské vlády, který organizuje mezinárodní vyjednávání. A to se dělá tak, že se vždycky pronajme nějaký hotel, vlastně o tom nikdo neví. Uzavřou se tam tři patra. Máte jedno patro, ve kterém je, budeme jim říkat třeba Rusové, máte mezipatro, které je neutrální, a máte další patro nad tím, kde se třeba nacházejí zástupci Spojených států. Nebo no a do salonu si se mnou, ne? Nebo... A pak se scházejí po celý týden třeba a diskutují o tom vlastně, co si mohou směnit a kde si mohou vyjít vstříc. Protože vy musíte uzavřít několik stěžejních dohod. Ta první například je, že nenarušíte plynovody, ropovody a podobné věci. Všimněte si, že vlastně na Ukrajině tady tato vedení nikdo neodstřeluje. Že my jsme měli ten incident v Tomoře, ale jinak se to hlídá, aby se tomu nic nestalo. Vy musíte dál zajistit ale dodávky, například surovin, potravin, všechny tyhle ty věci. Protože když byste je zablokoval a například už neproudilo obilí do Afriky, tak by se nám mohlo stát, že tam vypukne obrovský hladomor a vznikne nám nějaký celosvětový konflikt díky tomu, že ty lidi prostě mají hlad. A to oni si umějí říct mezi sebou. A to oni si umějí říct. A třetí věc je samozřejmě, že vy si běžně vyměňujete zajatce mezi sebou. Protože tam máte svoje zájmy, vy nepotřebujete, aby ruská strana držela ukrajinské nebo americké nebo německé nebo kohokoliv prostě lidi tam zajetí a získávala z nich informace. A úplně obráceně, Rusové nechtějí, aby jejich zajatí vojáci, důstojníci, ale třeba i špioni, byli někde vyslýchaní někým, kdo patří pod NATO, protože NATO je podle doktriny Ruské federace její úhlavní nepřítel. A ta vyjednávání probíhají. Ale taková ta představa, že by někdo dneska vyjednával o míru, tak to se vůbec neděje. Vyjednává se o vlivu, moci, zajištění ekonomiky a o penězích. Kdo to je, pane Paříku? Co to jsou najmuté firmy nebo najmutí, rozumíte, najmučí milíka, řeknu, tady máš takový úkol, jeď tam, anebo je to někdo z těch ministrů? Co to je za lidi? Jsou to většinou buď
diplomati, kteří mají ale dlouhodobé vazby v těch zemích, to znamená, na druhé straně k ním si někdo už vybudoval důvěru a ví, že s nima dohoda platí a že umí držet slovo. A nebo to jsou bývalí politici. Protože Vladimír Putin je například ochotný se bavit s Angelou Merkel, Vladimír Putin je ochotný bavit se s Gerhardem Schröderem, on ty lidi respektuje a on jim důvěřuje. A ono to spoustu lidí překvapí, ale Gerhard Schröder patří skutečně mezi velmi dobré mezinárodní politické vyjednavače. A pokaždé, když jsme měli nějaké problémy, například s Ruskou federací, tak a nezvládli to politici Evropské unie, protože se velmi často neumíme chovat před těma kamerama, tak tam posílali Gerharda Schrödera, který byl schopný s tím Putinem se dohodnout. A stejně tak se s ním uměla domluvit Angela Merklová. My totiž děláme jednu velkou chybu. My si pleteme vyjednávání s nějakou mediální prezencí a vyhrožováním, ukazováním svalů anebo nového sestřihu od kadeřníka. Když vyjednáváte v takovéhle mezinárodní situaci, kdy je konflikt a umírají lidé, tak vy musíte být velmi tvrdý a nekompromisní vyjednavač za zavřenými dveřmi, když se s tím člověkem bavíte. Ale musíte na veřejnosti k němu přistupovat jako s respektem. Já teď neříkám, že mu vycházíte vstříc nebo že ho chválíte. Ale není možné, abyste toho člověka ve veřejném prostoru urážel. Protože ona to samozřejmě musí reagovat. A byť se nám to nelíbí. A často můžeme říct, že prostě si to zaslouží, kterákoliv z těch stran, tak přesto ten, kdo vyjednává, tak nemůže prostě urážet ty lidi, protože oni se s ním nebudou chtít bavit. To je úplně stejné, jako když si vzpomenete vy nás na mediální, novinářské anebo televizní incidenty, které běžely proti vám, ti, kteří lidé vás urážili ve veřejném prostoru. A teď, Xavere, jakou vy máte chuť jít a s těma lidma se domluvit na něčem rozumným? Tak já jsem v tomto uchylnej. Já bych si s každým z nich rád sedl. Mnohokrát jsem se o to pokusil, ale oni nejdou. Nejdou? Oni nechtějí, ne. Já jsem nabízel jistému panu Měcháčkovi, to je herec, umělec, národní, a pojďte mi říct veškerou kritiku do očí, pojďme si zvát osem do XTV. Ne, to už je moc, ale věřím tomu, že v principu platí to, co říkáte vy. Ale teď jsme se bavili o tom vyjednávání v těch nejvyšších patrech, jo. Ale vyjednávání tak je, kdo má vynést odpadkový koš. Jo, to se tady v XTV často vyjednává, tato otázka. A tam to možná začíná, ne? Ta škola vyjednávání, ne? Tak škola vyjednávání začíná ve chvíli, kdy jsme se narodili. Tam to začíná, protože když jste se narodil, tak jste si dokázal vlastně vymínit a získat všechno, co jste chtěl. A bylo to, byste chtěl napít, tak vám dali napít, chtěl jste přebalit, tak vás nechali přebalit, pak byli rodiče rádi, že si jdete třeba hrát. A vlastně ono celé to naše vyjednávání a ty naše dovednosti nám naši rodiče v jednu chvíli prostě ukradnou, zašlapou do země a zdevastují. A je to úplně jednoduché, protože když jde vaše dítě, a teď mluvím třeba k divákům, někdy v 6-7 letech do první třídy, tak vy mu nasadíte první okovy okamžitě. Řeknete, poslouchej paní učitelku a chovej se slušně. A to dítě si to přeloží s nějakým způsobem, že to má sedět, nemá nic říkat, pravděpodobně nemá mít ani žádný vlastní názor, byť s některými věcmi nesouhlasí. A to se ho drží a postupně i ten školský systém, i s tím, že prostě za chyby trestáme naše děti, to je třeba 5 nebo 4 nebo něco takového, tak my je vlastně odnaučíme, aby se naučili říkat ty věci tak, jak potřebují, a to neznamená, že by byli zlí nebo arrogantní. Ono jde o to, jakým způsobem to řeknete, a to se dá naučit. Ale jde o to, že vlastně my tuhle schopnost zbrazíme. No a potom, že těch okovů se nasazuje víc a víc, a ty třeba, když ten člověk už dokončil vysokou školu a jde třeba poprvé do práce, tak ho naučíme okamžitě v tom pracovním prostředí, že musí být ještě navíc seriózní. Že vlastně to se říká, to se neříká, tam to musí zohlednit, musí chodit nějak oblečený. A teď je jedno, víte, já si ještě pamatuju dobu, kdy jste musel nosit sako a kravatu do práce. Já jsem pracoval ve velkém celosvětovém korporátu a byl jsem v představenstvu a musel jsem nosit prostě kravatu. V jednu chvíli jsme se rozhodli, představenstvu, že už to dělat nebudeme, že budeme jako přátelští a uvolnění. A zrušili jsme ty kravaty a ty saka okamžitě ze dne na den.
No a pak samozřejmě, ale dřív se na vás díval někdo přes prsty, když jste neměl kravatu a sako. No a hned poté, když jste přišel v kravatě a v saku, tak jste byl samozřejmě extrémista, který kazí dobrou náladu. A všechny tyhle ty extrémy, které my děláme, ať už se svými dětmi, se svými zaměstnanci, se svými kolegy, anebo třeba se svými manželkami, tak vedou k tomu, že omezujeme vlastně tu možnost řešení konfliktů. My ve vyjednávání říkáme, když existuje konflikt, a třeba druhá strana ještě vůbec neví, že ho máme, ten člověk na druhé straně, a může to být obchodní partner, může to být politik a může to být moderátor třeba, tak my ten konflikt oslovíme co nejdřív. Vlastně dokud ještě neeskaluje. Cože s ním uděláme? Oslovíme ten konflikt. Ten konflikt. To znamená, já třeba řeknu... Jako pojmenujeme. Pojmenujeme. Já třeba řeknu, Xavere, máte vynikající kafe a máte ho trošku málo na hodinový vysílání. No, tak to je nějaký konflikt. Jakým způsobem bychom to mohli zlepšit? Ježiš, tak to je taková blbost. Tohle lidi často... Tady řeknete, já chci kafe, ne? No, ale tohle lidi už často neumí říct. Toto fakt říkáte takhle, jako v normálním životě? No, v normálním životě to říkám, když vyjednávám. Já mám ještě jeden nenormální život, a to je, když nevyjednávám. Je takhle. A tam úplně... No to se nedá tomu bránit, ne? To je, kdybyste řekl, že kardiochirurg každému doma přiměřuje tep a snaží se mu dostat do hlídky. Nemanipulujte mě, ne, to neřekne. Ale víte, co vám řekne kardiochirurg? Nějak se potíš nebo něco, nechceš zaskočit, to vám řekne. Nechceš zaskočit? No za ním třeba, no. Nebo něco, to řekne vám třeba u, já nevím, u večeře nebo u kafe, to jo. Ale že by řekl, pojď, změřím ti tep, tak to asi ne. Ale... Je to teda ta vaše dovednost vlastně použitelná v tom normálním životě? Ona je použitelná, bohužel to nevede, ono to nevede k žádnému životnímu štěstí. Protože najednou vidíte a slyšíte věci, o kterých by bylo často lepší, kdybyste je neviděl a neslyšel. Já dám příklad. My ve vyjednávání sledujeme, jakým způsobem ty věci říkáte, jak u toho intonujete, jaké tempo máte a současně i jak probíhá vaše nonverbální komunikace, to znamená, jak běte rukama, nohama, co se děje v mimických svalech na vašem obličeji. A já třeba doporučuju, pokud, a teď se obrátím zase na diváky, pokud máte svého velmi oblíbeného politika, kterému fandíte a říkáte, to je ten nejlepší prostě kluk nebo holka a fakt jim věřím a mám je rád a věřím, že to zlepší, tak si vemte nějakou tiskovou konferenci nebo třeba rozhovor pro média, vypněte zvuk. A koukejte na to, co ty lidi vlastně dělají. A já vám garantuju, že se vyděsíte a že... Myslíte to toho Fialu teď? Nebo... To může být dokoliv. To může být premiér Fiala, může to být Andrej Babiš. Mám vypnout zvuk a dívat se, co dělají, jo? Co dělají, přesně. Jak mluví, jenom jak se pohybují, vlastně pohybují jejich rty, co se odehrává v jejich tváři a to všechno, to všechno vám vlastně prozradí pravdu. A my se necháme opít jejich hezkými slovy, květnatými, ať už z jedné nebo z druhé strany. A ten problém ale je v tom, že naše tělo je receptor. My jsme schopni vnímat emoce na vzdálenost 5 až 7 metrů. Všichni to znají, když přijdete domů, máte dobrou náladu, všechno se povedlo, otevřete dveře a přes celou chodbu třeba v obývacím pokoji... Začíná nějaký složitý s váma dneska. 5 až 7 metrů. Vy jste nebyl nikdy na fotbale? Tam je mexická vlna, tak to... Ne, teď je od vás 200 metrů, když dá gól a vy jste úplně mimo sebe emocema. Tak, já ještě dořeknu to s tím domovem. Jo, tak... Přijdete domů, podíváte se do obývacího pokoje, sedí tam třeba vaše manželka a ačkoliv neřekne ani slovo, tak okamžitě cítíte, že něco není v pořádku. To prostě, tuhle tu vlast schopnost máme. A u toho fotbalu nebo jakéhokoliv jiného sportu, tak tam samozřejmě ještě navíc vzniká ta davová nálada, ta přenášená emoce, kde vlastně my čekáme na to, že ten gól padne, nebo že zabrání tomu, aby nám dali gól a máme z toho radost. A tam se to šíří prostě jako lavina. No to. Předpokládám, že... svého druhu vyjednávání je i takzvané balení. Ano. A tak si taky trošku myslím, že když vy jste třeba v té situaci jako profesionál,
že na to máte nějakou metodu a že řeknete, madam, domnívám se, že by pro nás oba bylo lepší, kdybychom teď ulehli společně na lože. Těžeš, kdyby to šlo takhle rychle, no ne, tak, tak něco... to by se zlepšil život všem strašně. Máte nějaký trik? já musím říct, že nejsem úplně jako nejsem balící typ, protože mám šťastný vztah a vlastně mě tyhle věci nenapadají, takže vzpomínám, když jsem naposledy jako se pokoušel no to už no, je tak strašně to dávno, to už jako si nespomenu. V každém případě, ale nějaká ospoda ještě tady. A dokážeme to rozdělit na etapy. To znamená, vy přicházíte do toho baru v hotelu třeba a tam stojí nějaká dáma, která se vám líbí. A ta první fáze, kterou my známe, tak my říkáme sondování. To znamená, když vy zjišťujete, ať už verbálně nebo nonverbálně, ano, jestli má osoba na druhé straně stejné nebo podobné zájmy. Takže je rozdíl, když zůstane na vás viset taky pohledem a hluboce vám kouká do očí, to je signál, mohli bychom mít něco společného. A nebo ten zrak odvrátí, protočí oči a otočí se k vám zády. A už se neotočí zpátky. Takže už jdete k jiné. Tak musíte si vybrat prostě jiný cíl. A ve chvíli, ale kdy vidíte, že máte společné zájmy, že byste si mohli nezávazně konverzovat, tak potom přichází k druhé fázi, kdy my se bezkonfliktně snažíme navázat vztah. Tomu my říkáme ve vyjednávání, že zobchodováváme něco. Obchod znamená, vy jdete do supermarketu, oni mají rohlík, ten rohlík stojí třeba 5 korun, vy máte 5 korun, rohlík chcete, koupíte si ho, není konflikt. A takhle to děláme přesně v tom baru, kdy přicházíte a něco nabídnete a za to zobchodováváte třeba čas nebo konverzaci. Například, mohl bych vás pozvat na skleničku. Nebo začnete, nebo jenom pozor, nabízíte informace. Pozor, to už jste teda hodně daleko, to jste to vzal hopem. No tak já mluvím o hotelovém baru, to je večer. Jo. No já vím. A platí pravidlo, že ta děvčata, která sedí osamocena v hotelovém baru, jsou vlastně autobusy. Znáte tu poučku? Ne. No ne, tak autobusy ve smyslu, že jeden odjede a druhý přijede, ne? Jo, takhle. No, jako jo, tak to neumím posmít, já bych jen nepodezříval takhle. No ne, tak vy k ní máte ten týž vztah jako ona k vám, neboli možná, no tak když se na mě dlouhým pohledem nepodívá pařík, podívá se nějaký jiný pařík. No, jo, sedí jo, v baru. Na druhou stranu. Má být u dětí nebo u plotny, ne? Určitě, u baru. Určitě spousta velkých životních lásek, šťastných manželství se spoustou dětí začínala i někde na hotelovém baru. Ono hezký na tom je, že naše lásky, ale i naši přátelé bývali kdysi neznámí. My jsme neznali. A pak jsme se nějakým způsobem někde seznámili, navázali jsme vztah a vzniklo z toho něco hezkého, že třeba jezdíme společně, třeba aspoň na víkendy, třeba s manželkama. A vy jste se nějak rozněžnil, ne, teď? No, to byl jsem takový, já jsem romantik. No a tak dobře, pozvete na skleničku, to je ještě takový, jako v tom nevidím žádnou speciální vyjednávací taktiku teda. A potom co dál? No a potom, když vidíte, že umíte společně zobchodovat čas, to znamená, je tam reciprocita a povídáte si tak. Co znamená, že ona vám si povídá? A vy si taky povídáte. Vyměňujete si informace a informace je komodita, která má nějakou hodnotu. Tak v jednu chvíli začnete budovat důvěru a začnete budovat vztah. A čím lépe se vám to daří, to znamená, čím lépe se umíte emocionálně propojit s tím člověkem na druhé straně, a ono to jde, tak tím snáze potom vyřešíte nějaký váš zásadní požadavek. Například, jak jste zmiňoval to lože a uléhání, tak to je zásadní požadavek. Kvalitní sex. Ale přitom víte, že druhý den ráno už chcete zase jet ke své rodině. To si myslím, že... No to ty, se děje, nemyslete si, že... Ne, to si myslím, že... Všichni nejsou jako vy, takový čestní a... Katolíci. Jak to bych do toho vůbec netáhl. Ale teď je tam ta rozhodující, rozumíte, vy už třetí skleničku platíte a říkáte si, no dobře, a teď vidíte, napojil jste se emocionálně. Hmm. No a jak je ten okamžik, kdy to zlomíte, když řeknete, tak mařeno, pojď. No ono ještě k těm skleničkám, já bych byl opatrný, aby jste do ní nenalil moc skleniček, ono to ženské tělo často hůř spálí alkohol. A mohlo by to dopadnout úplně jinak, než jste původně plánoval. Dobrý, tak řekněme dvě třeba. Tak třeba dvě. No. A
A vlastně druhá strana začne taky vysílat nějaký signál. Ona se vás letmo dotkne, nebo jsou taky ty triky, že najednou si položí klíče s číslem pokoje na ten stoleček, takže jako víte, že má to číslo pokoje takový a ono to vyplyne. No. Tak já myslím, že diváci se párkrát v životě se jim podařilo seznámit no, i za účelem sexu třeba. Ale jako neobcházíte to, vy jste profik, vyjednávač, tak já čekám, že přijde nějaká rada, třeba co rada být upřímný? Že řeknete rovnou. Rovnou, co chci. Se vším. Se vším. S popisem. Jako, začneš? Ne s popisem, ale řeknete, hele, ale já bych chtěl ještě tam, až půjdeme nahoru, nemám moc času, já bych chtěl ještě toto, vím, že to třeba nemusí být každýho. Co ty na to? Ocení to? To si nejsem plně jistý, protože vlastně v našem kulturním kontextu už není zvykem, aby lidi přistupovali k sexu takhle jako velmi rychle na první dobrou z voleje. A je to daný tím křesťanským prostředím, který se nás tady formulovalo, takže jsme si navykli dělat drahoty. Byť, já jsem kdysi někde čet, že vlastně slovanské národy uváděly lidi do dospělosti tak, že procházela třeba jako ještě ne ani dospělá dívka, ale procházela nějakým kordonem mužů a oni na ní postupně, oni s ní měli postupně sex, vlastně ten, kdo chtěl, ten, kdo nechtěl, tak neměl samozřejmě a takhle ona se stala dospělou. To měla být nějaká slovanská naše tradice, která potom vymizela a překlopilo se k nám to vlastně celý to křesťanství, kde řešíme věci, že spolu musíme být celý život, nikdo nikoho jeho neokrádá, nelže se a teď jako bychom to mohli celý vyjmenovat. Sledujete, pane Paříku, trošku případ Ferry? Trošku jsem to sledoval, když to běželo a vlastně poslední situace, kterou jsem viděl, bylo, když šel k soudu a pojmenoval tam nějaké to děvče, řekl jí jméno. Jo, tak ono už potom byly ještě další soudy, ale on novinářům na chodbě toho soudu vyprávěl o některých těch konkrétních případech a oni říkají, a co tamhle ten případ s tou a tou dámou? A on řekl, tam to bylo konsenzuální. Mm-hmm. Jo, tak tam on to má konsenzuální, ale on nebude moc dobrý vyjednavač, ne? No, já si myslím, že tím, že dosáhl toho, co chtěl tenkrát u sebe doma, nebo ať to probíhalo kdekoliv, tak to, tam určitě je jako jistá kvalita vyjednávací, ale i zkušenost s tím, jak na to musela být. No tak on si vzal, co chtěl, to není žádný vyjednávání. A tam je otázka, já jsem u toho nebyl, takže nevím, jak to probíhalo. Ono vlastně, ale to muselo na konci dopadnout takhle. Protože my to dokonce dokážeme tohle změřit a matematicky spočítat. Lidi se chovají podle určitých vzorců a ve chvíli, kdy do nich zapadneme, a všichni to máme, a ve chvíli, kdy do nich zapadneme, tak se dá predikovat, jak to dopadne. Jeden z těch vzorců chování, my mu říkáme tlak. To znamená, vy něco chcete po tom člověku a nic mu za to nenabízíte. Například, podala bys mi prosím tě z lednice jedno pivo. To je vzorec chování, kterému mu říkáme tlak, protože nic nenabízím. Nic nenabízím, jenom něco chci. To udělá jenom amatér. Protože? No protože člověk s jistou fantazií řekne, prosím tě, podala bys mi z lednice jedno pivo, já ti za to řeknu první sloky cestičky k domovu. Jo, tak ona se zasměje, já ten má fištrola, ten má nápady, tady máš pivo, táto. Tak to zkusím dneska. No to zkuste, anebo něco prostě. To zkusím. Ale to, co vy říkáte, to udělá jenom blb. Podala bys mi pivo. No, to je vlastně to, že nic nenabízíte. No. A proti tomu ale je vzorec chování, kterému říkáme ústup. To znamená, vy tomu člověku vyhovíte, podáte třeba to pivo a nic za to nechcete. Mm-hmm. A lidi si bohužel myslí velmi často, že spolupracují, že to je ono, to je ten správný systém a tím mě budou mít radši. Jenže, a teď když se podíváme třeba na děti, tak vy když dítěti něco dáte a nemusí si to zasloužit, nemusí to odpracovat, tak to dítě chce víc a víc a víc. A stejně je to ale u lidí. A teď když se podíváme na ten případ Ferry, tak Dominik Ferry chtěl, aby přijeli, chtěl, aby tam s ním byli, chtěl, aby s ním popíjeli, chtěl, aby tam s ním jako zůstali. A oni mu říkali ano, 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 aby cházeli mu vstříc. No chtěl sex hlavně. A v jednu chvíli to muselo skončit tím sexem. A teď já nevím, jestli on je tam opravdu jako nějak zavíral, nebo přivázoval, nebo něco. To vůbec netuším. Ale ten vzorec
od počátku, jak se to vyjelo, kdy on stupňoval ty svoje požadavky na té děvčata, tak to tímhle způsobem muselo dopadnout. Co mi přišlo zajímavé, bylo, když Dominik Feri vlastně řekl jméno nějaké té dívky u toho soudu. Protože tím on vyslal signál do světa i směrem k těm dívkám, vlastně rozmyslete si, co říkáte a jak. Protože já už to mám dobře rozmyšlený. A já vás zostudím. To nevím, jestli je chce zostudit, v každém případě on se brání. Já jsem jenom třeba zvědavý, kdy vyplynou na povrch třeba nějaké print screeny z té konverzace mezi ním a těmi děvčaty. A myslím si, že u některých to potom může vyvolat nehezký dojem, tak bych to řekl. Jako na zbytek světa. Na zbytek světa. Pane Paříku, já jsem četl na tom na Wikipedii, že máte nějaký výcvik FBI. Hmm. A o tom můžete normálně mluvit? Úplně normálně. A co oni vás tam učili, FBI? To je výcvik toho vyjednávacího modelu. A ono to funguje, dřív to bývalo složitější. Dřív jste skutečně jako jsem musel zbalit a odletět do Spojených států a tam to absolvovat. Dneska, a teď to je, tak bych řekl posledních 6-8 let, dneska už ti vyjednávači americké FBI cestují po světě a učí to lidi, takže to mnohem snazší. A objevují se mimo jiné i tady v České republice. My třeba budeme mít v říjnu konferenci velkou tady vyjednávací, kam přiletí Joe Navarro. Joe Navarro je číslo jedna světový v odhalování řeči těla a v odhalování lži. On vůbec dokázal historicky pro americkou FBI odhalit nejvíc špionů. Na základě toho, jak chodili, jak se tvářili, nebo třeba jak nesli květinu. Protože ve Spojených státech, když nesete květinu, tak oni nosí těmi květy nahoru. Zatímco my ve východní Evropě nosíme květinu květy dolů. A ačkoliv to byl rodilý Američan a vyrůstal ve Spojených státech, měl ale východoevropské rodiče, tak podle toho, jak nesl květinu, tak to bylo podezřelý, oni už ho sledovali. A pak se ukázalo, že skutečně protiamerický špion. No a tady tenhle ten člověk sem přiletí, a co bylo nemyslitelné ještě před pár lety, a bude nám tady vyprávět, jak číst řeč těla, ale nejenom to, bude to i ty lidi učit a trénovat. My jsme tady měli jednoho z nejlepších historických vyjednavačů americké FBI, George Colreasera, který tady učil vyjednávat třeba moje kolegy. Máme tady teď, existuje jeden z nejlepších vyjednavačů dneska aktuálně, jmenuje se Salva Badillo, on se stará hlavně o Latinskou Ameriku a tak. A tyhle lidi úplně klidně přiletí a naučí vás to. No a oni vás učí, jak můžete zvládat emoce, jak musíte navigovat emoce jiných lidí během toho vyjednávání, jak nedopustit, aby to vyjednávání emocionálně eskalovalo, protože vyjednávání je absolutně antiintuitivní záležitost. Když na vás někdo křičí, tak vám vaše intuice radí, abyste se bránil a křičel taky. Ono to ale ještě nikdy nikomu moc nepomohlo. Když na sebe lidi spustí křik třeba doma a křičí na sebe oba, tak jenom přilévají benzín do ohně. No a my vlastně ve vyjednávání postupujeme úplně obráceně, a to je, když někomu začnou vařit ty emoce, tak my zpomalíme, začneme být klidnější. A jak jsme mluvili o tom, že tělo je receptor, tak vy se můžete připojit té agresivní emoci, anebo ty lidi se připojí k té vaší klidnější emoci. A pak to můžete zvládnout. Mně teda metoda znošení květin nepřijde moc účinná. To v pořádku. Kolik takových metod jste viděl? No ne, tak jako jak dlouho musím někoho sledovat a kolikrát za den nesete květinu? Nebo za rok? Pětkrát? No, možná 12krát, ale není to tak často. No, no právě, no, to je takový. Ale ta řeč těla je si důležitá. Za chvilku už se vrhneme na dotazy lidí, jich tady docela hodně, pane Paříku. Ale ještě mi řekněte, když se má vyjednávat o něčem, co je jako úplně v koncích, co je v kotrmelcích, co je takzvaně v pytli. A vy víte, že to je průšvih jak Brno. Odkud se začíná? Může se lhát trošku? Tak, to je jedna věc. Zrelativizovat to? Kterou my nedoporučujeme ve vyjednávání, protože ta lež vás tužene. Tam to je jako těžký udržet tu konstrukci lži během toho, když řešíte s těma lidma konflikt a ty emoce tam jsou, prostě jste ve stresu, jste pod tlakem, tak prostě ve chvíli, kdy ty lidi na druhé straně, i kdyby vám taky lhali, poznají, že jim lžete, nebo získají to tušení, tak vám přestanou úplně důvěřovat a nechtějí se dohodnout. A
Většinou v běžných životech my se dostáváme do těch těžkých neřešitelných situací svojí vlastní vinou. Protože jsme někde udělali nějaký přešlap, někoho jsme urazili, nebo jsme někomu vzali to, že se může jakoby svobodně rozhodnout. Lidi by zabíjeli pro vlastní autonomii, aby mohli ty věci rozhodnout sami. A často ten konflikt vznikne, že vás někdo snaží přinutit k tomu, abyste si mysleli, že prostě, že svět funguje tak nebo tak. A v lidech to samozřejmě vyvolává agresi. No a v tady těchto těžkých konfliktech, tak je velmi důležitý, že vy máte pod kontrolou sám sebe, tím to začíná. Že vlastně nejdete toho člověka přetlačit, přesvědčit, umlátit argumenty, ale jdete si poslechnout, co mu vlastně vadí. Já vím, ale když je nějaký velký průšvih, nevím co, teď jaký příklad, tady se utopí ponorka u Titaniku, jo. No. A teď... To už je pozdě na to se nedá... No ne, ale tak jsou nějací pozůstalí. A vy s něma musíte jít vyjednat nějaký aspoň mír pro ty další jednání. Teď těm lidem nemáte ani jedinou pozitivní věc, co byste jim řekl. No, my vlastně jako musíme nejdřív lidi v tady těchto těžkých případech provést tím trpěním a tím smutkem. Existuje něco, čemu my říkáme křivka smutku. A ono to je vlastně tak, že ty lidi si musí projít tou křivkou až jako dolů, až do toho, kdy si vlastně uvědomí, že je opravdu konec. A teprve potom se můžou jako rozloučit s minulostí s tím člověkem. A tyhle ty věci se dělají právě v případech, kdy někdo někomu umřel, nebo při těžkých rozchodech, nebo dokonce, když někdo někomu ukradl firmu třeba. Tak si musí projít tady tímhletím smutkem. A vy pomáháte... Oni nám tady hrajou. A vy vlastně těm lidem nejdřív musíte pomoct, aby si to protrpěli. Není náhoda, že naši předkové měli ty pohřební rituály, které nevyřešili to tak, že prostě jsme tam 10 minut strávili někde u kremace a pak jsme odešli. Ale skutečně byli zvyklí, že smutnili za ty lidi. A když vy si to neodsmutníte, celou tu věc, tak to nemůžete potom vyřešit, protože to zůstane ve vás. Jo, to je prostě hodně těžší. A na to já nevěřím. Na tak, to, že je potřeba si to odsmutnit. No ne, že k tomu potřebuji nějaký rituál. Když si potřebuji něco odsmutnit sám, tak chci být hlavně sám. Bez teatru nějakého. Co by bránilo tomu to nazvat taky rituál? Že jste no, sám? Klidně je to rituál, ale ono se říká, že třeba když někdo zemře, tak ten pohřeb je zlomová věc, kdy máte pocit, že jste si opravdu to jako částečně odžil a pak... A já si to nemyslím. No to si taky nemyslím, protože i pohřeb je biznis dneska. Běží to tam jak na běžícím pásu vlastně, že vy se tam vystřídáte prostě z pěti před váma a z pěti za váma. Kolikrát jsem měl i pocit, když jsem byl, já jsem nebyl často na pohřbu, ale když jsem na tom pohřbu byl, že tam jde o to, aby jsme ukázali, že jsme taky udělali jako hezký pohřeb. No, ale pozor, je to jedno z mála míst, kde můžete pozorovat, jak lidi nosí květiny. Přesně tak. A nebo věnce. Nebo věnce. No, pojďme na dotazy, pane Paříku, protože tady máme to hodně, jo. A dnes to bude určitě zajímavé povídání, tady píše Alexander, no to, že to je jasný. Petr Tilman už se těší, jo, to v začátku, a píše příspěvek na nadcházející večer, předem díky, na pana Paříka se těší, jo, tak oni se všichni těší teď zatím. Dobrý večer z Níčepingu, to je pan Puerle, to je ze Švédska. Dobrý večer, Xavere i pane Radime. Napadá vás ještě nějaká, jak vy říkáte, komedie na kameru z minulosti? Držela jsem vám palce, ať to sem stihnete. No, komedie na kameru. Tak já moc děkuju, to je paní Lenka Střelcová. Takže moc děkuju, no. Že jste mi držela palce, díky tomu jsem to taky stihl. Se znáte? Neznáme. No takhle, říkáte tak jako odhodlaně. Jestli jste třeba něco nevěděl. Neznáme, anebo o tom nevíme. To je taky možné. V každém případě komedie na kameru se odehrává vlastně denodenně při jakékoliv politické debatě, tiskových konferencích. Když se podíváme na všechny duely, můžeme říct prezidentské nebo premiér a šéf opozice. Já jsem to nedávno komentoval právě v televizi, když byl Andrej Babiš a Petr Fiala a seděli proti sobě v tom duelu. Myslím, že to bylo tenkrát na Primě. A vlastně já jsem to tam i v tom přímém přenosu nazval, že to byla tiskárna lživých cenin.
Cokoliv, cokoliv vypadlo jako tiket, tak bylo sfalšovaný, ale bylo to sfalšovaný ještě jako blbě. A jak to? A kdo z nich je teda lepší vyjednávač, Babiš nebo Fiala? Tak, my musíme říct, že Andrej Babiš musí být bezpečně dobrý vyjednavač, protože on dokázal uzavírat velmi složité dohody už v době, jako ještě když nebyl v politice. No ale někdy působí tak jako chaoticky. Tak to je, musím říct, že se hodně zlepšil teda, že dokonce i disciplinovaně už poslouchá moderátory, to se dřív jako nedělo, že odpoví třeba i na otázku, nebo aspoň předstírá, že na ní bude odpovídat. A on dokázal uzavírat dohody v rámci Evropské unie třeba nebo koaliční partneři. My si musíme uvědomit, že relativně bezkonfliktně ta jeho vláda vydržela. Takže jako něco musel umět. A Petr Fiala taky musí prokazovat samozřejmě jako schopnost vyjednávat. Byť vlastně jako on má kolem sebe lidi, kteří ty situace za něho řeší. Ať už to je ministr spravedlnosti, třeba Pavel Blažek, že jo? Jako zkušený matador, Zbyněk Stanjura a teď můžeme říct pana Bendu a spol, kteří prostě ochraňují svého premiéra. Mm-hmm. Tak Patrik Novák, zdraví oba pány. Tak jestli dobře chápu, bude z Ukrajiny novodobé pásmo Gazy. Neřešitelný problém. No, my vlastně dneska máme tři alternativní scénáře, které vzniknou, co se může stát. Ten první alternativní scénář je, že Vladimíra Putina někdo odstraní prostě a převezme jako? To, že nějak ho zastřelí, nebo to se prostě stává. Kdyby chtěli, jak už bude dávno zastřelili. Ta druhá možnost je, že se stane z Ruska taková druhá Severní Korea vlastně. A že ji postupně nechají vyhladovět a postupně ji izolují. A mimochodem i Číně bude vyhovovat, když Rusku bude o něco slabší. No a ta třetí varianta je, a to je nejpravděpodobnější ze všech, že se to vlastně potáhne a potáhne velmi podobně jako pásmo Gazy. Protože v jednu chvíli už tam vůbec nepůjde o lidský život, o nějaký mír, o zachraňování, ale půjde tam vlastně o biznes. Víte, ono to zní blbě a strašně, ale válka je očistný proces, který nám umožňuje revitalizovat historii nebo to, co bylo předtím. A takže tam budou mít zájem firmy, investice obrovský prostě do obnovy Ukrajiny a teď to musíte obnovovat postupně a hodně. Rozumím, to je ta odpověď tady pánovi, jo? Tak počkejte, co tady máme dál? Petr Komínek, dobrý večer. Děkuji panu radnímu ČT za hosta. Pamatuji si, jak loni ze dne na den skončil mediálně covid a nastala akce Ukrajina. Kdy skončí tato akce? Tak na to bohužel nemám odpověď, protože nemám křišťálovou kouli. No. Jak říkám, já se bojím, že to bude dlouhý, krvavý a únavný a vlastně to všechny přestane zajímat. Marek Pečenka, jo, tady píš 129 korun, to je kámoš náš, byl tady se podívat za náma, jo, dobrý člověk a píše dobrý večer, s tím vynášením koše jste dostal návod, hotel, 3 patra, neutrální patro, jednací síň a podobně, to budete mít drahé PS, láska drží, protože má pan Pečenka před svatbou, tady byl i s přítelkyní krasavicí a tak Marku, zdravíme. Zdravíme. Daniel L. píše dobrý večer, pane X, super host. Dotaz na pana Paříka, jak dlouho vydrží ekonomicky EU válku na Ukrajině podle vás? Lidé kolem mě už to mají dost, za jak dlouho to vyšplhá k politikům? No, to je strašně záludná otázka, protože politici, a teď to je jedno, jestli to je covid, anebo jestli to je válka na Ukrajině, takovou věc prostě potřebují pro omlouvání svých vlastních chyb, nekompetentních rozhodnutí. Ale kromě toho můžete i organizovat různé toky rozhodnutí, které byste jinak nemohl, protože nemáte čím přikrýt. Takže můžete rychle nakoupit strašně drahé roušky, nebo můžete prostě rychle nakoupit a zlikvidovat zase vakcíny, nebo můžete nakoupit vybavení, můžete nakupovat armádní techniku, můžete prostě... A to jsou... Teď jako neříkám nutně, že ti politici za to berou třeba peníze, ale ještě existuje jedna věc, která je mnohem jako opojnější, než jsou peníze, a to je moc. Že vy můžete rozhodnout o něčem jako velkým, jste u toho, teď svým podpatkem, třeba jako ministryně obrany, děláte stopu na poli historie. A to jsou všechno velmi jako opojné věci pro ty lidi. A obzvlášť, když jste v politice, tak jednoznačně musíte mít touhu pomoci. Jinak byste tam nebyli. Mm-hmm.
Tak Patrik píše, na slovanských mohylách se pořádali rituály opíjení se. Zkuste dnes jít na hřbitov a ožrat se na hrobu zesnulého. No, to bude těžký. Já bych se tam i bál asi. Jak bych se tam ožral, tak bych měl strach, že ty zvuky, že to je ten mrtvý. Ondra, když mají v USA tak propracovanou teorii vyjednávání, proč mají ve vysoké politice tak arrogantní a vyjednavačsky neschopné tvory? To je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Američani vlastně fungují jinak mentálně a kulturně, než jsme zvyklými. Je to daný tím vlastně, jak ten americký národ vznikl. Zkuste si představit, že vy žijete v Evropě, máte tady rodinu, třeba majetek, a někdo vám vypráví, že když pojedete hrozně dlouho někam lodí a můžete zemřít, tak prej tam něco je. Takže vy nasednete na loď, všechno tady necháte, ten dům tenkrát jako si nepřevezete a plavíte se někam na jiný kontinent, kde vůbec nic není. Jsou tam jenom domorodci, kteří vás nevítají a chtějí vás ještě zabít. A vy tam musíte jako bojovat o holý život, musíte všechno vybudovat, musíte to kolonizovat, celou tu věc. A vlastně Američani, oni mají tenhle ten genotyp. To znamená, oni jsou zvyklí, že musí tlačit dopředu a neponechávat nic náhodě. A to je velmi, jako velmi specifická věc. A oni nejsou zvyklí chodit kolem horké kaše. A teď já dám příklad třeba Donalda Trumpa. Z evropského pohledu pro valnou většinu lidí je Donald Trump arrogantní hovado. Lidi, kteří byli někdy ve Spojených státech, tak vědí, a lidi řešili tam třeba business, že Donald Trump je vlastně standardní Američan, který říká, co chce. Říká to rovnou a rychle. A některý arrogantní hovada jsou dobrý? Nemám nic proti Donaldovi Trumpovi. Mimochodem doporučuji, protože vás zajímalo vyjednávání a právě Donald Trump, tak existuje geniální kniha, jmenuje se Trump Style Negotiation. Napsal to jeho právník, který se jmenuje Ross. A popisuje tam, jak je možný, že Donald právě Trump... Právě ten Galian, nebo jak se jmenuje? Ne? No, to je nějaký Ross. Julian, ne, to je nějaký J. Ross. Aha. A ten právník popisoval, jak Donald Trump uzavíral dohody s těmi jednotlivými biznesmeny a dokázal budovat dlouhodobé vztahy, ačkoliv by nám mohl být na nějaký první, druhý nebo pátý pohled nesympatický tady v Evropě. Mm-hmm. Takže a v té politice máte samozřejmě ty lidi, kteří jim jde v prvé řadě vždycky o sebe. Že? Patrik ještě píše, co se vztahu týče, popisuje systém odchodu pan Savčenko. Neskutečné, doporučuji. Děkuji za doporučení. Viděl jste někdy, pane Paříku, televizní inscenaci, která se jmenuje Noc rozhodnutí? Ne. S panem Hrušinským, jak jel vyjednávat, jak hrál to Háchu? Ne, to jsem určitě neviděl. A nebo když jsem to viděl, jsem to zapomněl. Jo, no já si totiž říkám, jestli to celé vlastně vyjednávání, ať už kolem třeba Mnichovské dohody, já nevím co všechno, jestli to bude vlastně pro vás vyjednavače věc, kde se dá něco naučit, přiučit. No, ono zrovna Mnichovská dohoda, to jste mi nahrál, protože jsem absolvoval program vyjednávání na Harvardově univerzitě. A mimo jiné, my jsme rozebírali vlastně to, jak vznikla druhá světová válka, jak Chamberlain vyjednával s Hitlerem, jak se potom tvořily různé dohody, jako Mnichovská dohoda, ale i další a další, které nás ovlivnily na spoustu let tady v Evropě. A hrůzo strašný ale na tom je, že my to víme, my to máme zanalyzované, známe ty chyby, které tam politici tenkrát dělali, a my to jako úplně jako bezchybně opakujeme celý. Jak to? Tak už od situace, kdy prostě začneme ohrožovat něčí bezpečnost, nedržíme dohody na jedné straně. A když se podívám teď, třeba se vrátím k té válce na Ukrajině, tak ten konflikt přece nevznikl v roce 2014. To není pravda. Ten konflikt vznikl na počátku 90. let, kdy Sovětský svaz tenkrát Sovětský svaz vlastně se měl stahovat z východního Německa a uzavřeli dohodu, že blok NATO se nebude šířit za hranice Německa. A proto oni to Německo opustili, jinak bychom dneska neznali tu Evropu, tak jak ji známe, ti Rusové by prostě to nenechali. A vy tam prostě máte, tahle dohoda existuje, všichni vědí, že existuje, a na konci jsme jako
NATO a Evropská unie jsme tuhletu dohodu porušili a postupně se NATO rozšiřuje směrem k hranici s Ruskem. Stejně tak ale máte to, že Ukrajina se vzdala svých jaderných zbraní a existuje ta Budapešťská nebo Bukurešťská úmluva, teď už nevím, kde se zavázaly mimo jiné Spojené státy a Čína, ale i Rusko, že v případě, že Ukrajinu napadne cizí stát, tak ji budou bránit a pomůžou jí. Takže když se podíváme na situaci, kdy jsme měli první krok Krym a druhý krok potom vlastně speciální vojenská operace, tak já nechci vůbec hodnotit vina, nevina, kdo je zlej, kdo je hodnej. Ale jako ta dohoda neplatí. Ta dohoda neplatí, jasně, no. Protože žádná z tady těch velmocí, která to přislíbila, tak prostě jako nezasáhla. Ale vysvětlete, ještě se vrátím k tomu problému s tím Německem. Když řeknete, že Trump je, jak jste to říkal? Standardní. Ne, vy jste řekl arrogantní hovado. Nám může tady v Evropě připadat jako arrogantní hovado. Dobře, tak kdyby nám to připadal, tak mně v tom porovnání prostě Hitler připadá jako diamantový hovado, jako ještě tisíckrát. Jak se s ním mohl někdo bavit, mi řekněte? No, to byla hrozná naivita. Teď se podívejte, Chamberlain se s ním bavil přece a odjel a Hitler otiskl do novin, že už ví, jak fungují západní politici a že se jich nemusíme bát, že rozšlape jako brouky, nebo tak nějak to tenkrát, tak nějak on to tenkrát řekl. A ten Chamberlain tu dohodu prezentoval jako svůj obrovský vítězství. Je to, co si lidi dneska neumí představit, byla jedna stránka, jaká si podepsaná. No a dál je, to je ještě taky samotná kapitola, tak ten se úplně nechal chytnout pod krku něj. No, my vlastně... Ono to je tak, že když máte někoho typu, a teď jako Hitler je děsivý historický příklad. Jo? No ale byl on teda dobrý vyjednavač. On musel být určitě jako dobrý vyjednavač a musel velmi dobře vyvolávat v těch lidech obavy a strach. No vy byste s ním jednal, s takovým agorem. Začal křičet, aspoň co víme jako z těch všech možných dobových dokumentů a tak. No ono to je tak, že vlastně nejsilnější lidský motivátor je strach. Náš mozek je negativní. My vyhodnocujeme rizika, bolesti. Všimněte si, že když se někoho zeptáte, jak se má, tak vám po chvilce začne vyprávět o tom, jak se má špatně. Co nefunguje? Blbej šéf, nebo s manželkou problémy, nebo děti chodí za školu, nebo auto mu ukradli, prostě začne vyprávět něco negativního. Když se někdo ptá, tak já říkám, že se mám špatně, ale dobře to snáším. Tak, já se mám dobře a špatně to snáším. Jo, takhle, no, jasně. A existuje jedno, my pracujeme ve vyjednávání s takzvanými, my tomu říkáme kognitivní zkreslení. To jsou mozkové zkratky, vlastně, kdy náš mozek překonává nějakou překážku. No a jedno z tady těchto zkreslení, tomu říkáme strach ze ztráty. Lidi investují obrovské množství energie do toho, aby o něco nepřišli, aby něco zachránili, než aby tu stejnou energii investovali do něčeho nového. No to se dá ale vysvětlit, ne? Prostřednictvím tady toho, že mozek je negativní, my žijeme s naším vlastním strachem, tak pokud jste silná osobnost a neberete si servítky například jako Hitler, ale můžeme jmenovat jiný, tak ty lidi dokážete zatlačit do situace, kde oni jsou vlastně jako spokojení, že to zachránili, by to celý podělali. Jo. Rozumím tomu. A kdo teda, koho bychom mohli označit i současnosti nebo historie za jako super vyjednavače? To byl Reagan nebo kdo třeba? Tak, Reagan musel být dobrý. Tak, ono jich bylo víc. Začalo to vlastně, se podíváme. Tečerová možná? Na 20. století byl Kennedy. Churchill. Kennedy byl velmi dobrý vyjednávač. Myslíte? Který? Churchill. Jako prezident? Prezident, když se podíváme na karibskou krizi třeba. Přijde strašně slabý. Ten se dopouštěl to, co byste řekl před chvílí. Kennedy mnohdy strašně lhal a to se ví. To už se dneska ví. Dneska. Tenkrát, když uzavíral tu dohodu, to nevěděli. Chruščov byl dobrý vyjednavač. My dokonce máme podle Chruščova pojmenovanou jednu taktiku, říkáme ji šílený muž. A to bylo, když tenkrát na valném shromáždění OSN vzal tu botu a začal tam blátit do toho pultíku, ta známá situace, tak z toho se vyvinula taktika, kterou do té doby vyjednavači neznali. A to bylo, že musíte být v jednu chvíli nepředvídatelný během toho vyjednávání, co uděláte, že vás nemůžou predikovat dopředu, co budete dělat. Takže to musel být dobrý vyjednavač. Angela Merkelová byla velmi jako schopná vyjednavačka i v rámci Evropské unie. Ono, vzpomeňte si, jak všichni chválili Angelu Merkelovou, jaká ona je pro Evropskou unijní kamarádka všech. Já jsem žil dlouhá léta v Německu, já jsem tam žil strašně dlouho. A když tam žijete v tom Německu mezi těmi Němci,
tak vidíte, že Angela Merkelová byla, to byl takový jako evropský Donald Trump vlastně, akorát jako umírněnější v tom projevu. Když Donald Trump říkal America first, to znamená Amerika na prvním místě, tak pro Angelu Merkelovou to bylo Germany first. A vždycky to, co nebylo dobré pro Německo, to, co nebylo dobré pro Německo, nebylo dobré pro nikoho. Já vím, ale to nemá žádný vnitřek. Ani u Trumpa, ani u Tante. No, tak to je jasný. No. A řekl byste, myslíte, že třeba Gorby byl dobrý vyjednávač? Těžko říct, no. Někdo, kdo otočí kola celého světa? Tak to máme víc takových, že jo, který dokázali otočit ty kola několikrát. To mě jako ještě jednoho teda. No, tak já vám třeba příklad, podívejte se na Stoltenberga, jako šéfa NATO. To je tak jako velmi schopný hráč. Kudej příbuznej vedle Gorbyho. To jo, to pojďme se dívat jako na ty lidi, kteří máme v biznesu lidi, kteří dokážou točit celý jako kola celým světem. Ale ty nevidíme většinou, ne? Ty nevidíme, ale oni se jako uzavírají dohody a nemusí to být nutně jenom nemusí to být nutně jenom nějaký Američan, ale podívejte se, tenkrát tady Petr Kellner, co všechno dokázal, jak dokázal ovlivňovat vlastně prostředí, směr, politiku, mimo jiné i třeba akceptaci Číny tím, že tam podnikal. A můžeme se pojít na další, jako dneska, ty jako velmi bohatý lidi, kteří jsou chytří, nebojí se a dobře vyjednávají. Třeba kdo je takhle z těch veřejně známých? Takže Paroubek byl to dobrý vyjednavač? Paroubek si myslím, že byl hlavně dobrý politik. A teď já jako bytostně jsem s ním často nesouhlasil. A to, co dokázal udělat tenkrát se sociální demokracií, když vlastně to přebírali, já nevím, kolik měli 7%, nebo já si to moc nepamatuju, a vydupal ze země tenkrát snad 30 nebo kolik, a zdatně dokázal... 32, potom 22, no, 2010. No, a zdatně tam dokázal sekundovat, konzolidoval vlastně sociální demokracii do jednoho šiku a doklepal tu vládu po všech těch skandálech vlastně až do konce. Tak to jeho odstupování, to gesto, jsem já už tenkrát považoval za obrovskou chybu. Myslím, že to neměl dělat. Stejně jako si myslím, že neměl odstupovat Mirek Topolánek a všechny tyhle, jako vždycky objevil se jako nějaký skandál, najednou interní tlak na toho člověka. Oni jako rychle odstoupili. A ten příběh, tak Xavere, tak nám odstupte. A když se ukáže, že to tak nebylo, tak se můžete vrátit. To je blbost vždycky. Oni už se nevrátí. No jasně. Nikdy už se nevrátí. Oni už vás tam ani nepustějí. A tenhle tlak vytváří vaši přátelé a přítelkyně ze strany, kteří se vás chtějí zbavit. A tak to bylo. Tady se vás někdo ptá, rád by znal váš názor na Aspen Institut, pan Novák. Ježišmarja, já bych pravdu řekl, jsem tam nikdy nebyl a tyhle ty věci jsem vůbec neřešil. Oni ovlivňují určitě myšlení spousty lidí. Určitě jsou schopní pouštět finanční zdroje do oblasti svých zájmů. A určitě se to projevuje v ekonomice a v politice. Viděla jste film Telefonní budka? To je, jak ho tam se snaží zabít? Jak to je v Telefonní budce? A ten pan Whitaker, ten herec, takový černoch, tak ten hrál toho policejního vyjednavače. Ano, ano. Díval jste se na to s takovým tím podivným pocitem, jako se lékaři dívají na nemocnici na kraji města a říkají, no to je úplná blbost? No. Nebo to mělo nějaký ratio, jak se říká? No, ono to je... Ve valné většině případů tyhle ty filmy vůbec neodpovídají realitě, jak se vyjednává. Já mám úplně jiný, já mám dva příklady filmů, kde můžete vidět, jak to přibližně probíhá. No. Ten jeden se jmenuje Vyjednavač, je tam Samuel L. Jackson a je to z té banky. A ten druhý je Bridge of Spies, to je most špionů, který je i na základě skutečné události. Most špionů. I vyjednavač na základě skutečné ten události. Ten je výborný. A například u toho vyjednavače, tak oni oba dva herce trénovali opravdu vyjednavači FBI, každý v jiném městě. Jednou trénovali v Chicagu a druhý, myslím, trénovali v Dallasu nebo kde. A oni prošli vlastně přípravou, aby se při tom vyjednávání chovali tak, jak to v té situaci běží. Samozřejmě je tam spousta věcí, které se nemůžou stát. Například ten policejní vyjednavač v těch filmech vždycky jako všechno rozhoduje nějak sám. Mm-hmm. Jo, on vám tam vynadá, prostě řekne vám, co máte dělat. Vyjednavač, to je na té střeše? Na to řím se, jak on je? To je třeba na té střeše nebo na telefonu a mluví ano, s tím únosem sebevrahem nebo s kýmkoliv takovým. No. A oni ty lidi vlastně mají mandát vyjednávat, ale nemůžou rozhodovat mimo ten mandát. Protože vy jste, ať chcete nebo nechcete, tak obzvlášť v takhle krizové situaci, ti policejní vyjednavači jsou pod obrovským tlakem.
a jejich rozhodnutí by byly emocionální. A to znamená, vždycky je tam někdo, kdo jim musí odsouhlasit to rozhodnutí, co se bude dělat. Jestli vyjednavač může rozhodnout, že někomu dá, že tam pošle jídlo třeba, to může. Ale nemůže rozhodnout zásadní věci. Že někoho nechá odstřelit. Že třeba někoho nechá odstřelit, protože už ho štve. Co byl váš jako nejkrutější zatím oříšek vaší kariéry vyjednávací? Tak ono jich bylo několik, ale teď vzpomínám zrovna nedávno. My jsme řešili případ, kdy jsme vyjednávali s čínskou stranou pro jednu firmu, kde oni měli krásný projekt. Firma z Evropy, firma z Číny měli krásný projekt a samozřejmě, když se to blížilo ke konci, tak přátelé z Číny se rozhodli, jako, že jim to nezaplatí, byť to celý využili. Ale samozřejmě to věděli, jako, že vlastně to ani není úplně v pořádku. A existovalo několik scénářů, včetně jako obrovských soudů a tak dále, ale to jsme řekli, že dělat nebudem. A vyjednávali jsme s Číňany a tam to bylo opravdu tvrdé, protože Číňani jsou zvyklí vyjednávat dlouho a nic u toho neříkat. A my jsme na to byli připraveni. To jde? To jde, takže my jsme měli třeba jedno vyjednávání, jeden blok vyjednávání, 15 hodin v kuse, kde jste 12 hodin vůbec se nehýbal z místa. No a to je těžký, no. No a vyjednávání typu, že šlo někomu o život třeba? Tak vyjednávání typu, že jde někomu o život, na to máme policejní složky a... Já vím, a tak jestli si vás někdo nenajmul v situaci, rozešel jsem se, ona chce spáchat sebevraždu. Tak tam vždycky doporučuji, zavolejte policejní vyjednavače, protože oni mají za sebou i integrovaný záchranný systém. Existuje organizace na světě, jmenuje se The Trusted Agency. Tam jsou profesionální vyjednavači, kteří vyjednávají o lidské životy, například kdyby vás někdo unesl v nějaké zemi, tak to je soukromá organizace, kterou si vaše rodina může najmout a oni vyjednávají za vaši záchranu. Protože velká, my to říkáme, je vlastně velký riziko, když by vás někdo unesl v Latinské Americe, nechat to řešit třeba naši vládu, případně americkou vládu. Oni mají často svoje vlastní zájmy a vy nejste úplně ten nejdůležitější zájem, který zohledňují. A taky se může stát, že tam zůstanete. Zatímco tyto pánové, mý kolegové, tak oni prostě budou za vás vyjednávat, aby vás dostali ven a mají obrovskou úspěšnost a jsou skvělí. Zajímavý ale na tom je, že vy si je najímáte, ale oni za to neberou peníze. Počkejte, když si někoho najímám, tak... No, a ta organizace je postavená právě jako z opravdu profesionálních vyjednavačů. A ten cíl je, že vlastně my nemáme zájem na tom vydělat, ale máme zájem na tom, abyste se dostali. A vy tam jste taky? Já jsem člen té organizace, ještě jsem nikdy nebyl takhle vyjednal. V České republice těch únosů vás není moc. Kdyby vás unesli, tak někomu řeknete, volá, no. No ne, tak to můžeme hned domluvit. Že vás někdo unese. No když se za to neplatí, tak ne, že mě někdo unese. Kdyby mě unesli, abyste hned šel do toho. To by někdo musí dát ještě vědět, že jo. No ne, tak to řeknu tady, nepřijdu na stream a už vám jasně, že mě unesli. To jo, Xavere, ale víte co? No ale kde mě budete vědět, hledat? To, že vás unesli a že je potřeba vás zachránit, by třeba v některých plošných televizích neodvysílali. To je pravda, no. No a prosím vás, pane Paříku, platí zlaté pravidlo, že nejspolehlivější věta toho jakéhokoliv jednání je velmi okřídlená. Mám pro vás nabídku, která se nedá odmítnout. Taky Don Corleone. No, ne. To je, my to říkáme, říká se tomu zero sum game, to znamená ber tohle, nebo nedostaneš vůbec nic. Vy tam vlastně jdete do pozice, kdy někomu vyhrožujete, to znamená, jste jeho problém. No, ale on nevyhrožuje. Já vím, že ne, no. Víte co, ono, sicilská mafie vyvinula vyjednávací techniku. A my, si umím představit. A my říkáme chození a mluvení. Walking and talking. A je to tak, že vy, když vidíte, že ten člověk je ve stresu a má vám třeba už jako podepsat tu smlouvu a začne panikařit, to se děje, tak ho vezmete na procházku a vezmete ho do třetí kavárny, ve vzdálenosti od toho místa, to znamená, jdete do první, co je nejblíž, jdete do té dál a pak jdete do té úplně nejdál. A tam si s ním dáte kafe, mluvíte o všem jiným a vyvětrají se emoce. Přišlo to k nám ale ze Sicílie, tohle. Přišlo to k nám ze Sicílie, kde oni, když ti mafiáni chtěli, abyste jim podepsal tu smlouvu, a říkali, vždycky máte alternativu, Xavere, buď na té smlouvě bude váš podpis, anebo tam bude váš mozek. To je, jako můžete si vybrat.
Je to na vás. No, to je takový. Tak ty lidi jim začali panikařit. A oni je vzali na kafe. A dali jim jako šanci, aby to podepsali. Mm-hmm. A takhle to vzniklo. Takže to relativně to funguje. Funguje to. Blbý je, že si neuděláte moc kámošů. Jasně, no. Tak počkejte, tady nám ještě píše Martin. Dobrý večer, co si myslíte o tom, jak nám tady Rakušan vyjednal migranty a Černochová americké základny. Děkuji za hosta, dobrý výběr, píše Martin. No, Martine, díky za dotaz. Já si myslím, že ministr vnitra úplně jako nevyjednával. Že on je submisivní. Že vlastně si nejsem jistý, že jako rozuměl tomu, co se tam odehrává. A teď máme ten příběh o tom, že vlastně budeme mít odklad po dobu, co bude válka na Ukrajině, tak nebudeme platit jako za ty ukrajinský nepřijatý migranty. No to je jako to je samozřejmě takový polupodvod vyjadřovací, protože to se týká stejně jako ta dohoda platí někdy od roku 2025. Takže to máme ještě daleko před sebou. A potom ještě navíc, ta údajná výjimka, kterou my máme, tak my víme, že neexistuje. Ona jako není podepsaná. To znamená, tam je podepsaná nějaká dohoda, ale není podepsaná ta výjimka. No a to je fakt blbý. Takže bych řekl, že to šlo asi o něco líp a že se to ještě musí přepracovat celý, ta dohoda z naší strany. No a americká základna, to bych řekl, že je otázka, komu kdo fandí. Jo? Jestli někdo fandí Američanům, tak tleská, a jestli jako někdo jako nefandí Američanům, tak netleská. Obecně moje ale zkušenost je z toho mezinárodního pole, že naši současní politici neumí moc dobře vyjednávat a dej jim o něco víc o to, aby dobře vypadali před svými přáteli z jiných států, yes, než o to, aby třeba ochránili skutečně naše oprávněné zájmy. A to je smutný. Patrik Novák ještě píše, Angela, dobrý vyjednavač, žil jste mimo realitu. Za pár let se podívejte na dnešní koment a pochopíte, Angela vždy za svůj zájem je motto pro DE. Pro Německo. Yes. Tak, to máte pravdu, to bych jako Patriku podepsal, že ti politici vždycky mají nejdřív svůj vlastní zájem. Ten je primární a prioritní a my si můžeme podívat na německý bývalý kancléř, že všichni skončili vždycky někde v nějaké dobré firmě, nebo dělali minimálně reklamu prostě na nějaký zboží. A tak ta Angela Merkel samozřejmě jako dělala všechno pro to, aby se tam udržela co nejdýl s podporou, kterou zrovna potřebovala. Takže to ještě nevylučuje, že je dobrá vyjednavačka. Já si nikdy neříkám, že dobrý vyjednavač je současně dobrý člověk. Jasně. Který myslí na ostatní. Mám tady, pane Paříku, pro vás dary. No pardon, to je blbej for. Mám tady pro vás dary a než to tady připravíme, jo, poděkujem partnerům, tak přátelé, vy, co nás sledujete, posílám vám teď tady do chatu link na sociální síť Donalda Trumpa, která už funguje v Čechách, jo, pošlu ještě jednou. A myslím, že je potřeba to podporovat a šířit, takže mě tam najdete jako zavináč Xaver, jo, tady si to nainstalujte hezky do chytrého zařízení vašeho, do telefonu nebo do tabletu, kam to všude jde. A komunikujme na sociální síti Donalda Trumpa. Pane Paříku, kávu od Grand Café, to je náš partner. Děkuju moc. A káva se hodí, protože kávy vypiju strašně moc. No tak zase to není tolik, ale... To já se tak stavím ještě pro jeden pětlík. No to se stavte do 26.23.24, super. To bude tak do soboty. Manérky. Výborně. Od našeho partnera. Manér, jo. Vlastně nejlepší oplavky, které můžeme jíst, mě nejvíc chutná. No jasně. To taky... Existuje nějaký gastronomický časopis, evropský, kde tam naprosto jasně píšu a ten výstřih, kde mám, že jsou to nejkvalitnější oplatky na světě a to neříkám proto, že s nima tolikhle spolupracujeme. A pozor, pleteme si CZ, podívejte se, jakou speciální vyjednávací vlnu. To je nějaká nahnědlá nebo co? No to je taková, no trošku je, ale to vám z toho nějaká dobrotivá žena něco do přírody. Já se obrátím třeba na tchyni, jestli by mi jako něco upletla, protože já moc plést neumím, ale pamatuju si, když jste máte to zavedli. Máte hodnou tchyni? To je uvěřitelný. Já mám hrozně hodnou maminku, hrozně hodnou tchýni a jako je to, jako mám se dobře.
V každém případě si pamatuju, kdy jste to zavedli. No. A to bylo vlastně, já jsem z toho všim po té, co jsme dostali radu, že si máme nosit ty svetry dva. Od chytré paní Pekarové. Tak no. A to mě úplně nadchlo, protože jsem říkal, člověče, jakmile někdo vezme potom vlnu a dá sem pleteme si, tak to mi přijde jako neuvěřitelný. A moc jsem se na tu vlnu těšil. No vlastně jsme paní Pekarové vděční, že nám nastartovala tady to partnerství s pletemesi.cz. A abyste to měl do čeho dát, Pravda a láska vyděsí, Xaver Life. Těší, podívejte se, tady píše Don Papa, sledoval jsem skoro bez dechu, dobrou noc. Done Papa, bez dechu je to životu nebezpečný. Jo, a já tady dám ještě jednou link na tu Trumpovu síť, přátelé, a chci vidět, jak si mě tam budete přidávat a já vás. A nadávají tam lidi stejně jako na Twitteru? No zatím ne, tak ono to teprve teď, jako to je pár dnů staré, co to tady začalo fungovat. Protože jako u Twitteru já jsem vlastně poznal, že každé dno má ještě sklep. A každý sklep má ještě žumpu. A Marek Petčenka píše, mějte se, Marku, napište mi, povyprávím vám, jaký osud měli chlebičky, které jste nám přinesli. Najdete mě někde na Facebooku. Těším se na příště, pane Paříku, děkuji vám. Já moc děkuji za pozvání. A moc děkuji našemu společnému známému, který mě doporučil. Doktor Ramléza. Ano. Mějte se hezky, dobrou noc a dobrý večer a hlavně nevyjednávejte blbě. Zítra paní Karol, přátelé, ve 21 hodin. No a už se těším, jak se budeme propojovat na Doníkově sociální síti. Poslední dvě slova. Dobrou noc.